Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady podíváme na Bizonte C45. A Bizonte spadá do kategorie, aspoň pro mě, mezi super čuper prémiové stroje. A tím to myslím jako smrtelně vážně. Ano, je tady samozřejmě Progetto 46, že jo, jako prémiáček, který je samozřejmě jako extrémně jako výborný. No a já jsem se možná zamiloval spíš do toho stylu toho nabíjení. A musím říct, že ten stroj oplývá i nějakým pancířem. Mobilita, tak jste heavy, no, ale vidíte, že přes 4-5 to jede. No a co se týká toho děla, tak to si právě řekneme, je to 105, 218 pene, ale 360 alfička tam mě baví. A kdyby náhodou 270-kový hity. Takže já si myslím, že na ten svůj matchmaking je to maximálně dostačující a myslím, že nemáte jen tak s ničím problém. Ale to jako samozřejmě, když proti vám bude jako je tamhle veka, ano, tak tam je to dosti nepříjemný. Tak Bizonte tam přijelo, škoda, že ve chvíli, kdy jsme zajeli, tady zkusíme garda teda rychle. Tohle to byla jenom taková propagační střela, ale myslím si, že tady úplně být asi jako nechceme. Páč jako přestřelovat se s nima. A nebo teoreticky, že by se fokusovali, co jsou napravo pod mostem. A my tady mohli jenom tou věží, tak by to bylo samozřejmě super čuper. Tak, tady teda máme to Bizonte. Bizonte, který se fokusuje, jak říkám, na ty a hle, necháváme dotáhnout. Bizonte poprvý, 345, Bizonte po druhý a naschanou. Frér chtěl samozřejmě jako přejet most, ale my jsme byli proti a kolegové odvedle byli také proti. No ale furt je tam ta veka a ten guard. Guard bych možná se ani jako nebál, jo, dobrý, dává za 4 báby. Neříkám, že to je, že byste ho měli jako podceňovat, to jako vůbec. Ale větší hrůzu bych měl určitě z té veky, už jenom z toho důvodu vlastně jí penetrovat, jo? Protože si nemyslím, že... No ale tak když tady jako najede, tak to je samozřejmě jako super čuper. Pojď, jo, Trečino, krásných 336, ale kde máme těch 360 frér z materiál diskotéka a posíláme mu tam další ránu. To bylo dobrý, ještě tam teda budák, vidíte, že nějaký ten pancíř teda to má, jak jsem říkal na začátku. A něco jako cinknout umíte a můžete, takže to je super. Tak, zničili jsme, nebo pomohli jsme teda ke zničení i toho garda. Naštěstí, jak říkám, byl teda zmatený a ukázal nám ten bok. Škoda, že už při té první ráně to nedopadlo, ale zatím teda žádný jako brutální roll nás tam nečekal. Tak, je tady ještě někde RHMko, takže pomaličku vyjíždíme. A tamhle je buráček, že jedna rána 354, to už je samozřejmě sympatičtější. Tady další rána, jenomže bohužel jsme teda to RHMko netrfili a víte, že i Gčko nás tady cinká, takže nahoře předpokládám na tom C3 bude ještě samozřejmě Gčko. Tak, mezi pauze tak se jenom říct, že tento víkend odstartuje soutěž pro členy tady na YouTube o tyhle ty bezdrátová sluchátka. Jaké to jsou bezdrátová sluchátka a tak dále se dozvíte o víkendu ve videu pro členy. Takže doufám, že se těšíte. Tak, vidíte, že teda nechávali jsme si dobít. Já si ale myslím, že nás spotne ten guard. Jo, dámhle seš Gčko. Dobrý, Trečino, to se hodí, ale jenom 341, 378, to už je samozřejmě sympatičnější. No a do třetí 354. Parádička, krásně jsme nakrmili teda toho škorpiona. To je krásná práčička, máme 2500 damage, ten jeden klíček. A bráníme teda most, co se dá. Vidíme, že tak jako každý bráníme tu svůj nějak tu pozici. Nalevo vidíte tu T44 s Progetem. Tam se uprostřed, jak je ten gas rollka, která teď jako projíždí vodou, tak tam se to nějak přestřeluje. Tady bohužel vidíte jako to nabíjení toho zásobníku. Jo, je to delší, přiznávám. Ale veka spadla dolů, dobře. Tak, my tady krásně teda dobili a teď pojďme. Jo, hele, je tam to Gčko. Tipný, že nás absolutně nespot. Tak, tady bych si počkal i na ten druhý náboj, nebo respektive třetí náboj. Tak, je tam někde ten burák a to RHMka. Tak, RHMko, pic. Dobrý, ani naštěstí o nás ani neví, takže úplně zadarmiko a třetí rána kapitána. Krásná práce, ale vidíte, že ty poddamage tam jako jsou, na to, že máme 360, tak jsem si jednou všimnul těch 378, jinak dáváme po 300 pade. Se mi nelíbí, kamaráde, to se mi nelíbíme, no ale teďka samozřejmě dostáváme ten gulus a říkáme si, hele, to je ono, teď už jsme to tady docela vysákali, veka, která spadla dolů, která by nás tady nejvíc ohrožovala, tak to prostě frajer prodal, to je samozřejmě v našemu plusu, no a teď je tady zbývá prostě ten burák a to RHM, který je prostě jenom na ránu, a tady si myslím, když takhle píkneme přes ten haldown. Kámo, cože?
kam se vypařil. On bude asi úplně za tím rohem. Bude asi úplně za tím rohem, ale takhle akorát. Cože? Jo, on je tady, to je burák. Dobrý, ale cinkačka v buráka, pod na ten trčino. A naštěstí ještě nestihnul zajet. Vidíte, že burák měl dokonce i AP serka nabitý a stejně nás neprobil. Nevím teda, kam Frér samozřejmě mířil. Rozumím, že teda na to píkování burák úplně taky není dobrý, takže je možný, že opravdu jako mířil vaničku a ono to lítá do nebes. Takže chápu. Zatím není to úplně jako vyhraný. Je to 5-5, my tady teda se snažíme. Tak, aby máme celý ten klip. Tak, pod námi tamhle dole teda 9-2. Vypadá to, že se úplně jako pušovat sami nechcem, že by to mohlo být taky jako pěkný průser. Takže to překvapivě vracíme, nebo ono se nedá říct jako překvapivě, že jo, vlastně nemáš žádný cover, dobrý, dáme za sebou, kdyby jela možná ta veka, to sůčko s náma, víš, aby třeba jako Frér jako pomohl, ale takhle ve finále, vy jste tady se třema nábojema, a dobrý, RHMko teda na ránu, ale když přijete to sučko s tím VZ-em, tak se můžete prostě dloubat v nose a si nic neuděláte, že jo? Jako nic si neuděláte. Tak, pozor, přijíždí IS3, bylo by dobrý na tu krasehle, konečně roll, pořádně, přijela konečně, na dvě rány. Yes, konečně pořádný roll, to se mi líbilo, 5000 damage, 4 kiličky, tohle bylo hezký. Tak jestli jsme na tohle čekali, kdy tam pořádně ho úplně nějaký roll, tak přišel v tu pravou chvíli a navíc, všimli jste si zase, on nás dingnul. Tak tady vyjíždíme teda trošičku tím předním kolečkem, ale možná jsme si tamhle, oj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 o, tam bych já to rychle, tohle jsem nedočkavej, takže tam samozřejmě chceme je vysypat do těch zad, tohle, toho jsme si všimli velice krásně a teď to přijde na chrbát, jak by řekli naši, tak leve bych se asi jako vykašlal v tuto chvíli, protože, hele, 425, chýlí se ke konci a už ty roly začínají být sex sakramensky zajímavý. Uvidíme, jestli nám teda samozřejmě vyjede to RHMko. Tak tady je to levé na ten horní plát ze zhora, to je dobrý, pohodě, levé nás synká, zkusíme teda další rána, bohužel ta nevyšla, ještě zkusíme jednu, tam už vůbec, no a tamhle teda, prošla, 395, vidíte opravdu ke konci toto, vystřelilo po nás to RHMko, který tam teda schovaný, teď po nás vystřelilo, aha, já jsem měl za to, že někdo teda vystřelil, a ono asi ze zhora, ze zdola bylo to VZ to. To znamená, že tady my teda potřebujeme vyčistit to RHMko, takže pojď. Píkneš nám tam někam? Pojď nám tam někam píknout, pojď, ukaž se. Jo. Geniálně se udělal, kamaráde. Geniálně zahráno s tím RHMkem, máš u mě zlatou medaili. Pátý klíček a 6251 damážos. Super čuper. Tak, my samozřejmě přibíječka, a teď co, jako, možná nám proběhlo, jako, že bychom to mohli zkusit obět, ne, to je blbost, damage je tady a tady to prostě jako musíme zkusit, výborně, na ten kaďák, kámo, ten kaďák, úplně v pohodě, tak, 304, super čuper, otáčíme, a možná celý to VZ to možná jelo v oběd, to je pravda, a my jsme si to teďka uvědomili. A sučko teda pušuje, tak to je pár hápek, ale tady někde by se mohlo zjevit to VZ, to pozor. A ví to tady i dotyčný, to se mi líbí, ano, krásně, necháváme tu vaničku, 5 kg jako přijelo jen tak jako ze startu, ale Fréra tady samozřejmě dotočíme a díky svému klipu jsme ho zneškodnili. Tak tamhle ještě teda, to já to zrychlím, vidíme, jestli na nás ještě zbydou nějaký drobný. Takže jedeme, už tam samozřejmě lidí, i ta veka. I ta S1, já si myslím, že bychom mohli, pojď, krásně kaďák, jedna rána, 367, no a druhá rána, 8. kilíček je tam a téměř 7500 damage. No, to bylo pěkný, to bylo velice krásný a samozřejmě ten replay jsem našel kde? Na www.mikecase.eu, takže pokud se ti taky povedla nějaká dobrá hra a chtěl bych, abych ji nakomentoval, tak mi to tam nahraj. No a za mě jinak jako krásná práce. I vzhledově jsem ten stroj líbí, jako i vzhledově tomu stroji prostě dávám 8 až 9 z 10. Jsem nerozhodnej. Dal bych 8,5. Jo, 8,5 bych dal. 8,5 z 10 bych dal. Mua. Parádička. No a my se jdeme podívat, jak to vypadá na papíře. Druhý znáček na dělo, parádička, emečko, máme teda Redley Walters, protože ta osmička na konci, chladnokrevný, největší damážos, tankis na sniper a Top Gun s samozřejmostí, suma sumárum teda 7443 a těch 8 kilíčků, myslím, že velice krásná hra, velice krásná práce, to se mi opravdu velice páčilo.
Sůčko necelá dvojka, esko, jinak jako žádná hitparáda teda musím říct. A si myslím, že třeba tahle ta veka a naše veka tady taky měly jako figurovat někde jako na těch horních těch a ty to měli podle mě jako rozbít. Měli to rozbít. Naopak teda u nich teda docela slušná práce od Patriota, Léve, ty se tam vlastně přestřelovali na tom ledovci a VZ, který tam potom jako na nás přijelo, to 5 kilo, který nám tam vysázelo. 29, 27, 25, já si myslím, že chování děla je dostačující, aspoň já s tím teda jako, já tam úplně nevidím problém, když s tím hraju. Takže super, ocinkáno 3600, no to fakt pancíř má. A takže si myslím, že v těch týrech a nižších, tak vás to samozřejmě podrží. Máme 677 do plusu, 3500 expo, za mě velice krásná práce. Já doufám, že se vám videjko líbilo a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa, po případě streamu. Mějte se krásně a čau es.